Víte, kdyby můj život byl bez víry, radši bych zemřela. Víra je jedno z těch slov, které tak jako náboženství často spojujeme se svými babičkami. Dnes místo nich často užíváme slova jako spiritualita nebo energie. Ale vzrůstá počet lidí, kteří nalézají jistou bohatost, historii utrpení a radosti, která v nás stále rezonuje, když slyšíme slovo víra. Víra je více než nějaká ta magická nebo mystická věc, kterou nemůžeme vidět. Víra se pro mě stala tím pokojem, mírem, s kterým žijí každý den života. Víra je závazek pro tu věčnost. Víra je vlastně to, jak funguje každý den. Je tam element pravdy. Ve víře. Já myslím, že víra je nezbytná pro život. Víra pro mě je vložení důvěry a víry do něčeho, co je úplně mimo mě. Dává mému životu smysl, dává mi vizi do budoucna. A také mi dává mnoho naděje. Je to volba pro víru v protikladu ke skepticismu nebo cynismu. Víra je láska a tak je nezbytná pro mě. Jsme stvoření k víře, něco, co je mimo nás. Ať chápete víru, jak chcete, není pochyb o tom, že je důležitá pro ty, kteří s ní mají zkušenosti. Jeden z těch, kteří ji nejen zažívají, ale i studují, je Wade Clark Roof. Poté, co napsal 8 knih o náboženských trendech tady ve státech, je považován za experta. A tohleto o víře říká on. Víra je důležitá, protože nabízí jistotu v našem životě. Je to jediná věc, ve kterou můžete věřit, i když ostatní zklame. Víra je důležitá, protože vím o životě dost, abych věděl, že jen to, co mám uvnitř sebe a k nabídnutí, v žádném případě nepřeváží. Oblíbená představa o víře je, že je to přeskočení temnoty, že je to skok od objektivní reality do nějakých subjektivních mýtů nebo nevídaných věcí. Ale já myslím, že ona víra je vlastně velkým skokem do světla. Víra je důležitá, ale nebýt v ní vychován, jak bych se k ní dostal? Eddie Hughes našla cestu k víře, až když byla dospělá. Moje cesta k víře byla obzvlášť dlouhá. Zabrala mi většinu života. Vychovali mě v tom, že musím dělat určité věci. Abych byla věřící, musela jsem být hodná, musela jsem dělat správné věci, musela jsem pracovat. Až během posledních let jsem přišla na to, že neexistuje nic, absolutně nic, co bych musela dělat pro svou víru, kromě odevzdání života Bohu. Jakmile jsem to udělala a pochopila to, moje víra rostla bez kocích. Kdysi jsem si myslel, že jsem asi ateista a že asi nevěřím v Boha. Ale netrvalo to dlouho, protože jsem zjistil, že existuje příliš mnoho nezodpovězených otázek. A hlavně mám další otázky. Zkoušel jsem nevěřit v Boha. Potom jsem ale uvěřil, když jsem to svěřil Bohu. Pro mě tedy bylo mnohem snazší věřit, nežli nevěřit. A já ani neměl dost víry, abych nevěřil. Víra dokáže být mocná věc, ale některým lidem se může zdát život s vírou těžší než život bez ní. Je víra, jakkoliv krásná je, prostě jen naivní? Věda a naše rozumové schopnosti jsou nástroje, které nás učí pravdu o světě. A nebo ne? Když jsme chovali naději, že věda a racionalismus zodpoví nejdůležitější otázky. A oni přinesli odpovědi na mnoho otázek. Jako třeba, z čeho jsou různé věci, nebo jak se sem dostali různé věci. Ale nebyli schopné odpovědět na otázku proč. Proč existují věci okolo. A jediná naděje na uspokojivou odpověď je zakotvena ve víře. Já tomu věřím. Myslím, že je mnoho situací,
kdy chceme věřit v nějakou sílu, která je nad námi. Pokud neexistuje nic kromě tady a teď a věcí, které mohu vidět, pak mi to připadá neuvěřitelně prázdné. Víra uznává absolutní pravdu, přesahující naší realitu, která je víc než to, co vidíme a cítíme. Já chci používat rozum jako nástroj, ale jsou chvíle, kdy lidská mysl není dostačující na některé úkoly. Například tajemství Boha. A tehdy dochází k selhání rozumu při jeho poznávání. A v takových chvílích musím opustit rozumové obvažování a použít víru, svobodu a její kreativitu k uznání Boha, kterému nemůžu zcela porozumět. Jediné, co mohu lidem říci, je, aby se tomu poddali, musíte dojít do bodu, kde se chcete vzdát všeho. Bez víry bych určitě zakrněl a umřel. A stal bych se něčím méně než člověkem. A přestal bych žít. Mohl bych existovat, ale přestal bych žít. Ptačí křídla poukazují na přítomnost vzduchu. Slunečnice otočené ke slunci připomínají přítomnost světla. Do lidského srdce je zabudována touha, kterou všední den nedokáže uspokojit. Tato touha poukazuje na přítomnost Boha, ve kterého máme věřit. Po přestávce budeme mluvit s Houstonem Smithem, pravděpodobně nejuznávanější světovou osobností v otázce, proč je víra důležitá i dnes. Houston Smith je autorem velmi úspěšné knihy Světová náboženství, což je běžná kniha na univerzitách po celé naší zemi. Doktore Smithe, měl jsem si přinést svoji knihu z univerzity a nechat si od vás podepsat? Sotva najdete amerického studenta, který by neznal tuhle skvělou knihu. Vy jste ale pilný spisovatel, v rukou teď držím vaši poslední knihu, Proč je náboženství důležité, osud lidského ducha v čase nevěřících. Před několika lety v PBS jste dělal pětidílný seriál s Billem Moyrem. Pravda. Máte 11 čestných doktorátů a my vás s potěšením vítáme zde v důkazu. Jsem tu velmi rád. Vítejte. Teď, předpokládám, že vaše zaujetí světem náboženství má co dělat s tím, že jste se narodil v Číně? No, bývalo to tak, ale mnohem více se to týkalo mých rodičů. Ale nebyli by to rodiče s kdo ví jak skvělou a silnou vírou a kdyby je tato víra nepřipravila na cestu do Číny, aby ji tam šířili mezi ostatní. Takže vy jste byl mimo jiné velmi významně ovlivněn vírou svých vlastních rodičů. Absolutně. Já jsem byl učitel celý život a zjišťuji, že mnoho mých studentů je nebo bylo svou církevní institucí, kostelem nebo synagogou strženo na špatnou cestu. A oni tak získají mnoho negativity, ale ta moje byla zcela jiná. Když se ptám, co máte proti náboženství, odpověděli: za prvé je dogmatické, my máme pravdu a všichni ostatní pojedou do pekla na trakaři. A za druhé moralizuje, nedělej tohleto, tamto a další věci. To není to, co jsem se já dozvěděl o křesťanství od rodičů. Bylo to spíš jako jsme v dobrých rukou a jako vděk za tohleto, bude hezké, když si navzájem budeme pomáhat. Jak jsem se tak protloukal všemi různými náboženstvími, nikdy jsem nenarazil na formuli, která by to vystihovala mnohem lépe než právě tak. Když tu mluvíme o světových náboženstvích a formulích, hodí se jediná definice víry ke všem náboženstvím?
No, řekl bych, že ano. Mm-hmm. Je to jako jedno téma s obměnami, ale téma, které probíhá vírou, kdekoliv je užita, je důvěra. Jistě. A ptáte-li se, co znamená stát se mužem či ženou víry, základní odpověď je, že důvěra je na vás vidět jako váš make-up. Jak se liší víra a náboženství? Náboženství je organizovaná víra. Musím říct, že není náboženství, které by nestálo na víře, a konkrétní víra, protože pak se dostáváme k odlišnostem, a to, co tím prochází skrz, je důvěra. Ale důvěra v co? Jak to chcete vyjádřit? A právě tím se liší jednotlivá náboženství. Přerostli jsme tu organizovanou víru, jak jste to před chvílí popsal, když jste popisoval náboženství. Přerostli? Nemyslím si to. Lidé jsou nazýváni homo. To je latinský výraz pro člověka věřícího. My jsme věřící zvířata. Věřící organismus. Věřící zvíře. Věřící organismus. Byli jsme stvořeni Bohem a jako takový neseme obraz božskosti v našich produktech, v nás samých. Aha. A když se v Genesis říká, že Bůh vydechl hluboce na to stvoření, co stvořil, vdechl jim ducha. Tím duchem je duch Boží. A to je základ, nejzákladnější prvek naší přírody. Hlubší než sexualita, hlubší než žárlivost. Aha. Je to to běžná součást všech náboženství? No, jsou odlišnosti. V každé srovnávací studii náboženství vyjdou všechny důležité body, jako, jak už jsem řekl, námět a odlišnosti. Mm-hmm. Tak ano, toto je běžný námět. Strávil jste život studiem světových náboženství. Strávil jste život zkoumáním víry nebo důvěry, jak jste měl právě... Měl jsem velké štěstí. Co všechno to náboženství změnilo ve vašem životě? No, my všichni rozumíme sami sobě nedokonale. Takže neřeknu, že mám jasný obrázek o sobě samém, ale tak, jak já to chápu, tak to změnilo hodně. Je to rozdíl mezi životem v paláci a životem v hotelu, nebo možná životem ve vězení. A jak by mohla tak důležitá věc zcela zásadně neovlivnit váš život, tak cítím, že je to nejdůležitější element, co mě formoval. Po přestávce budeme pokračovat v našem rozhovoru s Houstonem Smithem a připojí se k nám jeho velmi vzácný přítel, filozof a doktor Obadiah Harris. Neodcházejte, hned budeme zpátky. Jsme tu s Houstonem Smithem, autorem knihy Proč je náboženství důležité a učitelem v otázkách náboženství. Teď se k nám připojí jeho dobrý přítel, doktor Obadiah Harris. Vítejte, doktore Harrisy, vy jste prezidentem filozofické výzkumné společnosti v Los Angeles. Správně. Pánové, když tu teď tak spolu sedíme, pusťme se do té záležitosti s náboženstvím a vědou. Dva soupeřící pohledy na svět, řekli byste, že to jsou různé pohledy? Tak to je. V jakém smyslu? No, řekl bych, že až do vzniku moderní vědy patřili dohromady jako ruka a rukavice.
tenkrát se věda zabývala ověřováním a scháněním empirických důkazů toho, co se dal zjistit našimi smysly. Tento svět, řekli byste, a náboženství se zabývalo něčím víc, než je tento svět, ale teď prostě upadli do těch pozic, které jsou proti sobě. A důvod je, že vědecké úspěchy v materiálním světě jsou prostě tak omračující, tak neuvěřitelné, že teď věříme mylné myšlence, že skrze toto množství zázraků v materiálním světě je to jediné a pravé okno k pravdě. A to nám může říct čistou pravdu o celém světě, ale ono to tak není. Což znamená, že máme sklon dělat závěry, že věda se všemi svými úspěchy opravdu zodpoví všechny otázky a že kromě ní nic nepotřebujeme? To je předpoklad. Můžete na ně zkusit odpovědět, ale jsou nezodpověditelné. Jinými slovy, ať jsou odpovědi jakékoliv, dá nám je věda. Myslím, že to je úplně špatně. Prosím, Obadiahu, úplně špatně, říká Houston, a vy jste velmi rozhodně řekl, že jsou zcela neslučitelné. Ano, myslím, že jsou a budou tak dlouho, dokud budou vědci tvrdit, že jen oni jsou těmi, kdo znají realitu. Rozumíte? To je to slovo, realita, to, co nás rozděluje. Jistě. Jakoby to, co je vrozené, bylo reálné a to, co je transcendentní, bylo nereálné. Pokud ten vědec se trochu poníží a jednoduše uzná, že existuje něco, o čem neví a možná je reálné, potom se můžeme dohodnout. Ale přece nenavrhujete rozumovou aroganci, že ne? Ano, myslím, že ano. Myslím, že rozumová arogance a dogmatismus je spojen s vědou i dnes. Protože vědci nechtějí uznat, že skutečnost může být určena i jinak než fyzikálními vlastnostmi, jak ji chápeme. Ale řekněte mi, Houstone, světová náboženství, je to typické jen pro západní myšlení, že věda a náboženství jsou oddělené? Východní myšlení nese vědu a náboženství dohromady? Nebo je snad tento názor spojený jen s vnější podobou západu? Tak tohle je konflikt jedině v západním světě a zbytek světa v tuhle chvíli zatím prostě přejímá západní způsob myšlení. No, zbytek světa nebyl formován tak jako my moderní vědou a kontrolovaným experimentem, takže tam vlastně ani konflikt nemají. Obadiahu, jak byste tento problém předložil před vědce? S odvoláním na důvěru. Houston před chvílí definoval, že víra je automaticky důvěra. Jak byste to předložil vědci, aby věřil? Řekl bych, že každý vědec má nějakou základní důvěru. Ani by se nemohl pustit do pokusu, kdyby neměl důvěru. Takže důvěru v co? Důvěru v zákony vesmíru. Takže takto jsme hluboce spojeni uvnitř nás důvěrou v neměnnost zákonů vesmíru. Každý pokus, co dělají, má svůj základ v této důvěře. Jaké kroky by měl vědec udělat, aby se od důvěry k zákonům vesmíru dostal k důvěře v osobu? No, myslím, že je to příliš moc pro většinu vědců. Příliš velký? Příliš velký pro většinu vědců, které znám. Je metafora, co mám rád. Mluví o tom, že my, lidé, jsme uprostřed nějakého obrovského balónu a máme baterky. A to jsou ta podobenství k těm vědeckým metodám. A my můžeme svítit s těmi baterkami na všechno uvnitř toho balónu. Ale nedokážeme prosvítit těmi baterkami ven z toho balónu, abychom zjistili, kde se ten balón ve vesmíru nachází. Takže vy říkáte, že věda pracuje uvnitř toho balónu a náboženství je to, co zasahuje i ven z balónu.
Velmi přesně řečeno. Kéž bychom se dohodli na tom, co ta metafora znamená. Pak bychom měli za sebou ten celý unavující antagonismus a stali bychom se partnery. Každé uznání toho, že existuje něco jiného, dokáže víc než sám ten fakt. O'Brien Harrisy, Hughes Nesmithe, bylo skvělé mít vás v důkazu. Bylo mi potěšení. Děkuji vám za pozvání. Jsem si jistý, že toto téma vás bude dále zajímat i v budoucnu. Máme webovou stránku, je to jen jedno slovo theevidence.org, navštivte náš web. Problém víry a náboženství je jedním ze stěžejních problémů dnešního světa. Navštivte nás, budeme zpět za chvilku se závěrečným zamyšlením. Někdy se víra zdá jako vzdálená vzpomínka. Někdy se nám Bůh zdá jako někdo, koho si už neumíme představit. A přesto ho lidé znovu objevují. Vlastně se s ním setkávají jako překvapené a úžasné děti. Podle těch lidí, se kterými jsme mluvili v našem dnešním programu, je možné si znovu vzpomenout a oživit v dnešním světě víru. Víte, myslím si, že někdy podvědomně odříkáme víru, odříkáme důvěru. Nepustíme sami sebe do přátelského vesmíru. Možná proto, že jsme se zklamali. Stala se nám nepříjemnost, kterou nechápeme. Myslíme si, že máme dobré důvody pro své pochyby, ale napadlo vás někdy, že chronické pochybování je vlastně formou trucování? Jsme jako malé dítě, co odmítá přijít k večeři, protože nebylo po jeho. Cítíme, že nás Bůh nechal padnout, ale my mu nedopřejeme to potěšení, že bychom se mu ukázali, když zavolá. Ale lidé víry, o kterých jsme slyšeli, nám říkají, že je lepší přijít ke stolu a nezůstávat stát v rohu. Možná jsme jen našeho otce špatně pochopili. A s novým náhledem možná pochopíme, že Bohu se dá důvěřovat, že si zaslouží naši víru. To si myslím já. Jsem Dwight Nielsen. Nenechte si ujít i příští díl důkazu. Na českém znění spolupracovali Zbyšek Horák, Bohuslav Kalva, Zora Kohutová, Klára Jakubová, Martin Kohut, Petr Sirotek, Vladimír Procházka, Anina Bandasová, Julo Kohut, Pavlína Cyprisová, Edvard Miškej mladší, Bedřich Jetelina, Benjamín Kovařík a Honza Chlaň. Pro občanské sdružení Maranata vyrobilo studio AVR v roce 2005.